tehdejšího Rakouska do Opavy. Na levou stranu německý Annaberg, dnes polské Chalupky, které leží vlastně na hlavní trati z Bohumína přes Ratibor, Kedeřin a dál na Opole, na Wroclaw. Tak, mimochodem, tady po tomto těle se navíc ještě vede katastrální hranice mezi Koblovem a Šilheřovicemi, i když Šilheřovice jsou odtud asi 5 km hustým lesem. Těleso je v jarních měsících krásně schudné, v podstatě se dá projít z Petřkovického nádraží až sem. Občas narazíte na nějaký zbyt, na nějakou díru, když to tak řeknu, kde se měl osadit prostě most, že by vlastně jsou tam udělané pilíře a v podstatě chybělo jenom dosadit tu ocelovou mostovku na to. V některých místech je to těleso rozebrané, ten násep, což pravděpodobně asi se udělalo až v pozdějších letech pro nějaké zemědělce, lesáky a podobně. Dá se, tímto směrem je pár jako takových nějakých divných oplocení, tady jsem právě s pánem řešil, jestli to teda je odkoupeno nějak jako legálně nebo ne, každopádně jsou tam zaplocené prostory, kousek jste vlastně mohli vidět i tady, že tam potom roste nějaká okrasná zeleň. To je asi vše, můžeme se vrátit do autobusu.